Díky, tady je Erol a vítám vás u dalšího dílu Mark of the Ninja. A vrhneme se tedy na... kde jsme to skončili? Minule jsme tam vyhodili ten barák do vzduchu, jo? A teďka už jdeme do té věže, kde nás čeká ten pacholek, který na náš klan poslal zabijáky, jo? A jo, tady toto necháme. Povedlo se mi odemčít tady nový styl, nebo novou postavu. A ten má výhodu v tom, že si může vybrat dva ty attack itemy, ale já mám jenom ty spike miny, takže si je můžu vzít stejně jenom jednou, takže to nemá moc smysl, ale má ty stealth killy, má instantní, takový to, jak víte, jak jsem tím ze začátku zápasil, že tam musíte zatáhnout za ten joystick a zmáčknout X-ko, tak to je instantní, to jenom prostě zmáčknete a jo, nepřítel je mrtvej, což je super. Takže, tak. Jo, je to tak. Wow. To už... Jo. Tak, super. Wow. Nedá se tady horem? Nikde? Nedá se tu horem? To budu muset nějak šikovně tady. Jak se otočí? Wow, aha. On se dá prolíst tady. Taky dobrý. Tak teďka budu muset čekat, než se zase otočí tam. Nic? No já skočím dolů a on se otočí v tu chvíli, ne? Tak, šup. Bezva. Tyjo, to je rychlovka. Wow. Look at the tracking device. Karajan is on the move. We need to catch him and quickly. The fire won't distract his guards forever. Tak tady toho se zbavíme. Šup, no, tady o tomhle jsem mluvil. A tam jenom zmáčknete ty a je mrtvej. Tak, hodíme rolů. A... jo. Tak toho se můžeme taky zbavit. Šup. Tak. Nebudeme se s nima párat, oni nás taky zabijou, že jo. To je vlastně v sebeobraně. Tak. Kam dál? Jak se mám dostat nahoru? Joha. Ha. Je jich tam víc? Já bych chtěl vyzkoušet takovou tu fintu. Když takhle. A počkat. Hej, wow, tak to se nepovedlo. Já co mám dělat? Aha. Já jsem si, že ho můžu nějak zabít přes ty... Wow, jak jsem se dostal sem? Taky dobrý. Já jsem si, že ho můžu nějak zabít přes ty dveře. A já to jsem ještě neskoušel. Jak se mám dostat přes toto? Jo, aha, už to vidím. Tady, aha. Já tady to můžu normálně vypnout. Ne. Aha. Můžu to zase zapnout? Jo. Protože ono to tam rožne světla, což není úplně ideální. Tak, jak se zbavím tady tohle? Pacholka. Co tady to? Ha, tam je šachta za ním. Aha. Tak jo, to je... Aha jo, to je bonusový kolo, to si nechám na jindy. Tím vás nebudu zatěžovat, tam bývají vždycky takové nějaký logický úkoly a je to malinko na dio. Tyjo, jak tady to vyřídit? Co to bylo? Au. To mají dobrý bezpečnostní systém, jo? Když to zabije jejich vlastní lidi. Tak jo, no. Tak. Jak se tam dostat, sakryš? Co je to?
tady toto, to jsou světla, že? To mi nepomůže. A, tak já si tady budu muset toto. A proběhnout. Jo, yeah, dobrý. Ne, není. Po schodkách musíš, tak, no. Tak, je to správně. Tak, tady se musím dostat přes tohle, předpokládám. A tady je šachta, super. Tady máme checkpoint. Ale jaká? Tady jsou nějaké lasery všude. Tady přesto se nedostanu, takže budu muset asi spodem. Jaj. Wow. Tady jdou nějací kluci. Au! Wow. Tak musím být asi o něco rychlejší. Wow, to byl blbej nápad. To se nepovedlo. Tak necháme, ať mě zabijou. Z toho už víc nevytěžím. Tak já se budu muset asi někde schovat. Pojď! Wow, jo, tam je ještě ten. Aha. Sakryš. Wow, ale mně se to povedlo. To je takový, že ono se to někdy povede. Ale co tady, ty? Co tady můžu dělat? Aha. Jo, a tady toto můžu odprásknout. Sakryš. Jo, dobrý. A? Super. Jo, oni nedokážou otevřít ty dveře. Aha, to je super. Jo, tam je ten vypínač. A jak se dostat, to prolítnu a spustit alarm, ne? Ne, ty. Prošlo to. Wow, super. Takže asi... skočíme tady. Tady to zabijem. Tady toho pro jistotu taky zabijem. Ať se z ničeho nic neotočí a neskazí nám plány. A jdeme dál. Tak, jo. Ty mám jet dolů nebo nahoru? Nahoru, že? Jo. Tady máme ten... stojánek nákupní. Myslím, že nebudu potřebovat. Všechno máme. Wow. Jo, hele, takhle. Kill. Aha, hezky. Tak, už to umím. OK. Sakryš, já to jsem nechtěl. Wow, tak to je masakr. To jsem tak nějak úplně nechtěl, ale... Tak... Tam je nahoře nějaká šachta, nebo... No, musím tady... Jo? A tady to mám udělat jako... jo, tady. Takhle. Tak, teďka... šup, nahoru.
A šachta. Nebo můžu ještě úplně, a nemůžu nahoru. Wow. Zrej. Tak. Ještě, že mají tak dokonalý bezpečnostní systém, že? Tyjo, tady už bude ten frajer. Tak. Jak se mám dostat tady přes toto? Jo. Kill. Tak. A teďka budu všude tahat s sebou jeho mrtvolu. Tak. A ne, nechci toto. Nechci. Tak. Šup. Jo, to otevře dveře. Já myslím, že se zbavím i toho druhého. Tak. Bude jednodušší. Aha, ale tady je krabička. Tak jo, jsem to mohl asi vypnout. No, tak jsem ho nemusel zabíjet, ale tak co už. Když už je mrtvý, tak aspoň uklidíme. Aby se neřeklo, že tady nechávám toto nepořádek. Co tady? Aha, jo, tam jsou dva frajeři, takže ty bude muset obejít. Tak. Tohle se... milé rád zbavím, to mi teda moc nevyšlo teďka. A... ještě mu hodím dolů, to doufám, že ho neuvidějou. Ne, nebude, jsou úplně blbý. Ale mohl bych tu mrtvolu hodit na ně a oni by se postřelili navzájem, to by mohla být taky sranda. Jo. Šup. Pojďte, pojďte kluci, do sebe. Oh. Tak jo, tak tenhle vyhrál, tak ho zabijem. Tak, co tady, jo, další dveře. Tak. A nebo tady horem, počkej, kam se mám dostat? Co je tady? Co je dole? Tam bude zase nějaký bonus, nebo co? Čip. A zavřelo se za mnou. To není dobrý. checkpoint. Takže jdu asi dobře. Je tam někdo? Někdo svítil dole. Hej! Nic se neděje, kámo. Co mi tohle? Nic? Já tady jsou další dveře. Co je tady? Co, tak já nevím. Watch out. Oh. A sniper can end your life with just one shot. We'll need to find a way to block his scope. Tak to nevím. To asi bude muset tu dma. Je taky někdo pochoduje. To budu muset sejmout, ale ručně, tak. Aby mi vyblokoval ty paprsky blbý. Tak, jo. Ty už mě nezajímáš. Aha. A vůbec mu to nepřijde divný. Tak jo, no. Čekaj, tak to můžu rovnou skočit dolů, ne? Šup. No, pohoda. Tak, kam dál? To je hrozný, ta dramatická hudba. Si úplně cítím, jak v akčním filmu. Teda ne, že bych se doteď necítil. Je to už tak dost akční, ale tady mám ten... artefakt. A... tak to můžem sejmout. Nic se neděje, kámo. Všechno je v pohodě.
tak co s tebou? Normálně tě zabijem, ne? Tak. A je po sniperovi a teďka můžu... Kam? Tady? Nahoru? Já se nedostanu nahoru. To musím zase oběhnout tu dma. Ne, neříkejte. Jo, jde to. Tak. Tak. Teď se vypnuli ty mrchy nahoře. Můžu se tam... Ty, kam se mám dostat, sakryš? Je tam, aha. Tak to si tě ještě půjčím na chvíli. Tak. A jo, nahoru. Tam. Tak. Aha, tam se nedostanu. Takže tam musím... A, jo, tam byl ten kotva. Tak, super. Tak, a teď tady. Tak na druhou stranu. Jo, někdo tam je nahoře. Nikdo tu není, kluci, nebojte se. A co jsem tě získal? Že tady můžu projít, aniž by na mě svítilo světlo, nebo co? Hej, it's me. Sakryš, ty. To se mi zrovna úplně nepovedlo. Ej, pojď. Tak. Všechno v pohodě. Schováme se za dveřma. Uj. Jo, ty, já to jsem mohl tady prolíst. To jsem se s tím vůbec nemusel trápit. Jo, hele, další checkpoint, super. Jo, aha, proto to tam bylo. There's the man who led the assault against the clan. Now he's the only thing standing between us and Karajan. How quickly the serpent has become the mouse. You just die! Já chci zabít přes ty dveře. Pojď. Wow. Jo, tak ten je nějaký moc tvrdý na mě. Zkusíme tady na něj počkat. Skočit na něj ze zora. Haha. Wow. Kryš. Ej. Jak ho můžu sejmout normálně na férovku? Jo, já už vím, jak ho můžu sejmout, snad. Já tady mám ještě tady ty potvory. Ty mini. Tak, ještě pro jistotu dáme jednu tady, dál. A teďka se tady proběhneme. Pojď. Ne, kam, tady jsem. Ty, kolik toho přežije? To je drsnej typek, ale. Běž dál, ještě tam máš jednu. Já jsem nějaký zmatený teďka. Počkej, tak můžu ho zabít? Můžu ho zabít. Ohohoho. Tak jo. Tak toho jsme dostali frajera. Ej, tyjo, tak dneska jsme to vyvraždili trošku. jo. Tyjo, no alarms raised? Wow. To já jsem si myslel, že jsem teda nějaký alarmy jakože vyvolal. Ale tak když to říkají, tak jim to brát nebudu. Ale pro dnešek to bude všechno, takže se mějte krásně. Uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.